Tak samozřejmě dneska se mi to nehodnotí vůbec jednoduše, protože prohrát 3-0 v takovémhle exponovaném zápase je samozřejmě nepříjemný, ale za tu prohru si můžeme samé, protože jak při udržených brankách jsme soupeři hodně pomohli, tak hlavně naše jalovost v útoční fázi, kdy soupeř nás předčíval. Když oni se opřeli nahoru, tak to udrželi proti převaze dokázali si vypracovat centr a šanci, a my jsme těch situací asi měli více jak domácí, ale bohužel součinnost a práce s prostorem, první dotek, to nám dneska nevycházelo, takže proto jsme prohráli. Samozřejmě my jsme asi měli víc míč v držení, ale prostě na to se dneska fotbal nehraje, prostě fotbal se hraje na góly a my jsme dneska žádný nedali a proto jsme zaslouženě prohráli. Tak musím říct, že jsme moc spokojeni s výsledkem derby. Takový silnýho soupeře porazit 3-0, tak za to jsme hodně rádi, nicméně ta hra nebyla úplně ideální. Po gólu, který jsme dali po autovým zazování, soupeř přebral iniciativu a v podstatě byl lepší na míči, větší herní kvalita než my. Jednoznačně naštěstí jsme to přestáli do konce poločasu, kdy v podstatě soupeř hrozil a byl nepříjemný, možná málo důrazu mu chybělo v té koncovce. Naproti tomu my druhý poločas jsme čekali na ty naše breakové situace. Myslím si, že jich tam byl dostatek. Střelili jsme druhý gól a další ty breakové situace tam byly. Bohužel jsme s nima špatně naložili. Soupeř tlačil pořád, ale obrana už v čele Lukášem Rošem a Radkem Kováčem fungovala velice dobře. A myslím si, potom, když jsme přidali třetí gól, tak už Jablonec to definitivně zlomilo. A já můžu jenom hráčům poděkovat. Byť se potýkáme teď, jsme ve složitý situaci, máme zranění hráči, jako mění se to. Jak nakonec to bylo vidět, i ten obraz hry nebyl takový úplně, ale samozřejmě na to se asi nikdo ptát nebude. Za týden vyhráli jsme 3-0, dostali jsme se do aktivního skóre, takže věřím, že na to navážeme a držíme se tam, nakonec se tam držíme ještě pořád o to třetí místo, takže budeme bojovat o to prostě až do konce.